Tak cokoliv pozitivního může pomoct českým hokeji a mládeži. A už jenom to, že se potkávají hráči z jiných oddílů, i když je to z menších klubů. A už jenom to, že trenéři z různých klubů mají možnost komunikovat mezi sebou a bavit se o hokeji, už to může samozřejmě pomoct. A je to takový první krok, první cesta, uvidíme, kam se to dostane později. Ta starší generace vyrůstala v jiných podmínkách a nevím, jak nastavení společnosti, a nebo možná pochopili, že bez tvrdého tréninku, bez dřiny sebeobětování a obětování ostatních věcí, to nemáš úspěch. A no, jenom otázka času, kdy, jestli mají zájem ty mladší to pochopit, tak to pochopí, jestli ne, no. Já nevím, ale to žádná jiná rovnice v tom není. To je prostě taky, to je daný. Já nevěřím tomu, že někdo z té mladší generace nebo z těch dětí je schopný trénovat, nebo můžeš to nazývat trénovat, ale pohybovat se třeba denně, nebo jako to je jedno, jestli to je trénink nebo pohyb, protože jít si za naší doby jít si zahrát fotbal nebo bendy a nebo běhat s kamarádama, to se teď počítá jako trénink. A my jsme to brali jako zábavu a teď se to bude jako trénink. Takže tady v tom my jsme měli obrovský náskok proti ostatním. A teď už to není v módě, aby si přišel ze školy a zahodil tašku a šel si s kamarádama dělat různý sporty, to už ta doba je pryč. A po 5 hodinách, co jsi byl s kamarádama, měl si sportovní aktivity, jsi se vrátil domů, to už je pryč. Jo? A to je extra 5 hodin nějaký sportovní aktivity, která těm dětem chybí. Takže já nevěřím, že kdokoliv z těch mladých hokejistů nebo z těch mladých sportovců trénuje, já nevím, 5-6 hodin denně. Ty, aby si něco dokázal, a je to jedno, jestli to je sport nebo jakýkoliv zaměstnání, teď ty mladí nebo ty lidi je spousta času tráví na tom Instagramu, na tom Facebooku a tam ty úspěšní lidi o tom mluví, jo. Že ty jejich začátky, ty nic jiného nedělali, než se věnovali té práci. Třeba spali jenom 4 hodiny denně a 20 hodin dřeli. A je to jedno, jestli to je sport, jestli to je biznis, cokoliv. Když chceš být úspěšný, tak musíš tomu všechno obětovat. Víc než ty ostatní. Kdyby tak nebylo, tak by to bylo nespravedlivý. A já věřím ve spravedlnost, takže to tak určitě je.